Dobrý den. V následujícím videu bych chtěl představit kandidáty do krajského zastupitelstva Zdeňka, Terezu a Davida. A já jsem Jarda Stradiot. A nyní pojedeme do Tišic, kde vám osobně něco poví Tereza Čechová-Humpolsová. Dobrý den, vážené voličky a vážení voliči. Ráda bych vás požádala o vaši přízeň a hlas v následujících volbách do krajských zastupitelstv. V politice se angažuji od roku 2010 a kandiduji za Komunistickou stranu Čech a Moravy. Je mi 29 let, jsem daná a žiji v největší středočeské vesnici Tišice. Vystudovala jsem učitelství na Karlově univerzitě, poté informatiku a management na Bankovním institutu. Doktorský titul jsem získala v doktorandském studiu na Akademii managementu a komunikace v Kyjevě. V rámci svých studií jsem se zabývala výzkumy šikany, korupce a rizik outsourcingu, což jsou v současné době velmi frekventované problémy. Ve svých veřejných aktivitách se zaměřuji na zlepšení podmínek života na vesnicích, na Mělnicku a na to, jak zlepšit jeho podmínky tak, aby zejména mladí lidé venkov neopouštěli a viděli v životě na venkově svou perspektivu. Prosazovat zájmy venkova může nejlépe ten, kdo tam žije a kdo je zná. V případě svého úspěchu se hodlám na tyto problémy orientovat i jako zastupitelka Středočeského kraje. Děkuji vám za vaši pozornost a přeji vám, abyste, ať už budete volit kohokoliv, byli se svou volbou spokojeni. Další zastávka bude v Lysé nad Labem, kde se vám představí David Kláč. Je mi 35 let, pocházím z města Lysá nad Labem, kde jsem zároveň i zastupitelem. Zde v Lysé nad Labem funguji i jako člen kontrolního výboru a člen sportovní komise. V Lysé nad Labem pořádáme nejrůznější akce. Jako třeba naposledy jsme zde měli návštěvu kubánských diplomatů, kteří zde otevřeli výstavu Kubánská příroda, flora a fauna. Na Středočeském kraji bych se chtěl zabývat stavbami dopravní infrastruktury, jako například zde v Lysé nad Labem obchvat města směrem na Milovice. Dobrý den, já jsem Jarda Stradiot, pracuji jako stavbyvedoucí, je mi 34 let, pocházím tady z Milovic a jedním z mých cílů je zabránit nesmyslným záboru zemědělské půdy. Jako poslední se vám představí krajský zastupitel Zdeněk Milata a Šmudla. Je mi 36 let, již 12 let bydlím zde v Milovicích, 10 let působím v komunální sféře a 8 let jsem zastupitelem Středočeského kraje. Krajské volby jsou určitým rozcestím, kam se bude náš kraj dál ubírat. Je to také o tom, zda budou vaše autobusové spoje a vlaky jezdit podle vašich plánů a představ. Jsme pro zachování poštovních služeb v malých obcích. Za dobu svého působení na Středočeském kraji jsem se setkal s řadou regionálních politiků, ať už krajské nebo místní úrovně. Jako například starosta Kolína, který se neúčastní ani všech hlasování zastupitelstva kraje. Po dobu našeho působení jsme museli řešit řadu zločinů ODS a dalších pravicových stran, podobně jako je tomu tady, kdy nás čekalo například rozkradené zdravotnictví, nebo jsme museli evropské fondy nastavit tak, aby sloužily občanům a ne horním 10 000. Proto volte KSČM, stranu, která myslí na lidi, ne na peníze. Volte KSČM!